Pojď Matěj, ať se tu ne... Tereza, pozor na hlavu, Tereza. O! To byla minerálka. Wow. Dej se Matěj, tu. Kdyby se ztratil, tak tě v životě nikdo nenajde. Říká se tomu sloní náměstí. Takže to jsme jenom my samotní. Jo. No. Jelikož je pondělí, tak jsme tu téměř sami. Co mámo? Nemůžu. Jdeme. Co to je za díru? To už jenom pro myšku. To, a není to to, jak říkal pan, ta myší díra? Můžu to zkusit proč? Ne, Matěj. Proč? Ty bogo, to je fakt uzoučké. To by tě asi nikdo už nevytáhl. A bacha, bo to tu je samý písek. No tak to bude za hůl teraz. Tereza, drž se. Hop, hop. No, Matěj, utíkej. Ty jo, počkej, se musím chytit. Já půjdu zase těžkou cestou. No, to je, já už jdu těžkou cestou. Tatina. No nes to, strč to do kapsy a Jo, tu je. hlavně nám s tím nezrní. No, co tu zůstali. A já za ten... Co mámo, dobré? Jo. Tak pojďme. To uvidíme večer. Jakože pojedeme, nebo budeš rodit v karavanu? Co bude? Ajaj, to je jen jedno. Mhm. Takže Tak musíte to- se držet No, anebo to sjedeš jak Mach a Šebestova. Jak je to? To nevím. Nejeď, já si robím srandu. Ne, přestaň, švěj. No, jakože hrajete. Trun, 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 trun. Tu na zámku mám jednu poznámku. Je tu neveselo, je tu troch pivo. V ostatních trávách